Zdravím vás, lidičkové. Asi dávám takové. Desítku jenom. Tak od žizně. Takže, co se nám tu děje? Poslední dobou. No, nedá mi to, když už se to všude tak dělá prdel z toho, z těch balónů a tak, tak mi to nedá. Pojďme se zamyslet trošku nad těmi mimozemšťany. Takže. Jediná věc, co mě u toho napadla, jak lítají všechny ty vtipy o tom, na úkor Američanů, jak se střelují balóny a mimozemšťany a podobně. Co si já myslím, že to je prostě, to jsou zase jenom další odlákání pozornosti lidí od důležitějších věcí. Ale o tom teď nebudu mluvit. Teď mě zaujalo něco jiného na tom, na všech těch chujovinách kolem toho. Takže, pojďme si na chvilku tak představit, že oni fakt ty mimozemšťani jsou. Představme si takové něco, jak jsem se nad tím tak zamýšlel. Představme si nějakou mimozemskou civilizaci, která měla planetu nějakých stovky světelných let od nás. Prostě si žili tam, byli na úrovni mnohem vyšší než my. My jsme proti ním teď nějaký v době kamenné a tak. Prostě jsme pralidi ještě, primitivní kmen s našimi technologiemi. A tady těm mimozemšťanům se prostě stalo nějaká přírodní katastrofa, prostě jejich planeta se stala neobyvatelnou. Takže rychle si, protože oni mají vyvinuté technologie obrovsky, tak to věděli předem, postavili si obrovský, gigantický mezihvězdný koráb, který si zařídili tak, že tam můžou přežít celé generace a můžou plout vesmírem celá staletí a staletí. Jak to známe z těch sci-fi filmů. No a tak si plujou vesmírem už několik generací po staletí. Jenomže, i když mají všechno, tak dejme tomu, že je nějaký prvek, kterého mají málo. Prostě potřebujou ho k přežití. A ten prvek máme zase my. V hojnosti ho máme, spoustu ho máme. A tyto mimozemšťani náhodou natrefili na naši planetu, objevili ji a říkali si, aha, oni mají to, co my potřebujeme. A protože oni jsou primitivové, jsou zaostalí, jak zjistili naši průzkumníci, o kterých my ani jsme nevěděli. Oni jsou takový primitivové, technologie o ničem, sami sebe pomalu vyhubí, takže my je zachráníme, dáme jim technologie takové, o jakých oni ani nesnívají. A díky těmto technologiím budou žít v blahobytu, celá planeta bude v klidu, v pohodě. Tak se domluvili mezi sebou, říkají si, dobře, vyšleme tam jedno letadlo, jednou naši malou loď, malou vesmírní a setkáte se s nima, domluvíte se s nima, že my jim dáme ty technologie, oni nám za to dají ten nerost, který my potřebujeme k přežití. Tak vyslali jednu raketku, bohužel akorát nad Amerikou, alebo poblíž. Co udělali Američani? Ono i ten pračlověk, kdybyste si vzali třeba náš automobil a pračlověka, tak i ten, když hodí tu sekiru nebo kámen, tak mu rozbije sklo a může tam pozabíjet ty
tú osádku. Takže tak sa náhodou stalo Američanom, pretože tady ti mimozemšťani to nečekali absolútne vôbec, že Američani nejdříve teda zavolali, jenomže oni mají úplne iné technológie a to, co Američani volali, hej vy, s tým letadílkem, přistaňte tam a tam. Oni to ani nepřijali, tie signály, pretože mají iné technológie. Oni nevedeli, že niekto volá. A kdyby to slyšeli, tak stejne im nerozumí, co vlastne chtějí. Ale ty mimozemšťani zase vysílali na nás. Jenomže my nemáme jejich technológie, takže sme to vôbec nepřijali, tie signály jejich. Absolutne nic nevíme o tom. A tak se stalo, že milí Američani si řekli, aha, neznámy objekt letící, neznáme ho, nevíme, kto to je, nevíme, co to je, neodpovídá, zestřeliť. A zestřeliť celé to jejich malé letadilko, zestřeli ho a je klid. Jenomže za chvíľku si tí mimozemšťani na tom korábu vesmírnym říkají, kurňa, toho sme vyslali tam, tú osádku, oni sa nevracejí, ani neodpovídají, co sa mohlo stát. Nevadí, možná měli nehodu, nebo co, pošleme druhé. Poslali druhého a Američani zase. To samé. Nic, neodpovídají, drb, zestřelit, zabít, pozabíjet, povraždit. Ať je to, co chce. A zase to samé. Tak už se nasrali mimozemšťani. Říkají, no nevíme, možná je tam nějaké divné ovzduší, nebo něco, co prostě zlikvidovalo. Dáme tam radši tu naši... Doteď to byly letadla ty průzkumné a mírové a vstřícné, teď tam pošleme takové polobojové. Oni měli totiž to, mají na tom korábu i zbraně, takové, o jakých se nám ani nesnilo nikdy. Ale dali tam prostě jenom takový polovojenský letoun, který už má nějaké jiné ty radary jejich a tak. Takže už zaregistrovali, co se děje. Američani zas ze stíhačkou drb vystřelili, jenomže oni mají ty štíty, cipoviny kolem sebe a tak, bla, bla, bla. Odrazili útok a rychle se vrátili. Ještě předtím našli trosky těch svojich dvou letadel a viděli, že je pozabíjeli. Aha, tak se vrátili a už referovali. Takže oni sice jsou primitivní, je to prostě... To sú proste pračlovekové ešte, hledači a zbierači a podobne. Ale mají takové hračičky, nejaké stroječky, ktorými dokážou ty naše lode malé sestřeliť. A oni sú agresívni, oni nás zabijí, oni proste nejsou přátelští. Oni to nechápali, pretože to ty mimozemšťani sú v jádru. Přátelský, chtěli se domluvit, chtěli nám dát technologie, chtěli nám dát všechno jen za tu trochu toho nerostu, který potřebují k svému životu. A tak si řekli, protože nastala jim taková otázka, buď my, nebo oni. Co teď? My to nechceme. Ale když oni takto na nás nechtějí se s náma domluvit nějak, přitom my jim přinášíme blahobyt. Technológie takové, proste z toho budú žiť krásne. To je takové, to sú takové technológie, ktoré oni budú mít možno až za 500 let, nebo za 1000 let. Ale oni asi nechtějí. Proste sú to, je to asi nejaký agresívny druh. No a co my teď budeme dělat? Kde zase najdeme takovou planetu, ktorá má ten prvek, ktorý my potrebujeme? Nuž, bylo to těžké rozhodování, ale nakonec se teda rozhodli. Budeme je muset asi tady tu rasu, ty tvory, asi je budeme muset eliminovat nějak. Protože bez nich my, bez toho jejich nerostu, my nepřežijeme. A oni jsou to stejně takový primitivové, na nich srad. Ale nedalo jim to, že zase nechtěli vyhubit celou planetu, všechny, tak říkají, tak necháme na jednom místě aspoň nějakou část, oni se pak rozmnoží a zase budou žít po svém.
a tak sa rozhodovali, kde co, ako, tak vyslali zase tí prúskumníky, ktoré my nevidíme, nevíme o nich, pozišťovali a tak sa vrátili zpátky a říkali, no, tak co navrhujete? Tak ten prúskumník říká, ten je ich šéf, no, objevili sme takový malý kousiček zemne, říká sa tomu, ja nevím, jak sa tomu říká, nejaká Morava nebo co. Oni sú tam takové na tři díly rozdelené, je tam Jižní Morava, potom je tam, sú tam jakýsi Valaši a potom je tam už jakési Ostravsko a tak. No a proč máme práve je nechat? No, oni nejsou agresívni. Tam dolu, na tej Jižní Moravě, oni dokonce ne, že nejsou agresívni. Oni se schovávají do takových ďur v zemi a tam chlastají víno. A vôbec nejsou agresívni. Ešte si začínajú nejaké divné zvuky, že prý spiev nebo co, proste tam békají a chlastají víno a je im tam dobře, vôbec nejsou agresívni. Maximálne tak pošlou na nejakého vetřelce třeba z okenní parapet. Ale nic víc. Říkám, dobre, no, tak tady ty necháme. A proč ty další? No, tam jsou potom ty Valaši. Oni sice nemají ty džury, ale mají slivovici. Oni, když se napijou té slivovice, tak je mi uprdele. My tam můžeme chodit, běhat, jak chceme a kopat si a sbírat nerosty nebo co. Im je to uprdele. Oni si dají tu slivovicu a můžeme si tam dělat, co chtějí. Vůbec nejsou agresivní. Říkám, dobre. No ale to by už stačilo, ne? Proč tam tí ďalší? No, oni zas mají pivo. No, říká, a co, když mají pivo? A co, když sú agresívni? Nejsou. A jak to víš, že nejsou agresívni? Jsem se podíval, říká. Bobaník, pičo. Dobře, necháme aj je teda. A tak se stalo, že eliminovali, proste stlačí knoflíček nejaké v tom korabu, nejaké to záření, všechno vychcípalo a zostali jenom tá Morava a Slezsko. Tak. A díky čemu to všechno bylo? Alebo by to mohlo byť v tejto našej pohádce z sci-fi? Všechno to je jen díky tomu, díky agresivite Američanu. Díky ničomu inému. Protože Američani sú ve své podstate samotní. Je to zločinecký, teroristický národ. 200 let jenom války. Vraždení, rabování, genocídy, proste loupení a podobne. 200 let. A oni to už mají tak vžité. Jako zločinci, podle sebe soudím tebe. Takovému mafiánovi zločinci, když někdo přijde na návštěvu, neohlášeně, neví, kdo to je, tak už je ve střehu. Co když to nějaký jiný zločinec na mě poslal zabijáka a tak, radši ho střelte. A takto se chovají, protože to mají v genech. Takže asi tak nejak to bude, anebo môže byť, pokud ide o tí mimozemšťany. Takže díky Američanom už se nepovraždilo milióny lidí po celé zemne kouli, nevinných, civilistů, po celé zemne kouli. Už kvôli ním se, nejenže se rozpoutávají války, tak, jak rozpoutali Američani válku na Ukrajine, v Srbsku a další a další a další a další. Tak takto zase díky Američanom by byla, tomu by sa nedalo říkať ani válka, pretože tí mimozemšťani, oni proste pomačkajú nejaké knofličky, ozáří to tu, hotovo, sme v prdeli. Teda my ne. My na Moravie ne. My to prežijeme. A když to tak v pátek nebo sobotu večer udelají,
tak si to ani nevšimneme, bo budeme všichni ožrali stejně. Takže ani si to nevšimneme. Akurát přestane vysílat Česká televize, což některým bude divné, ale potom si pomyslí, že aha, někdo je konečně už tipnul, tak. A teď budeme mít svatý klid. Takže pokud jde o ty mimozemšťany, toto mě napadlo, že ty Američani, oni se prostě neptají. Nejdřív se střílí a potom se zeptá. I když už pak nemá koho se zeptat. A tak to nějak to je. Jenomže bohužel mnohým našim ovcím to pořád a pořád nedochází. Tak, co tu máme takového dalšího? Toto bylo taková vsuvka o těch mimozemšťanech, protože všude je toho plno a nedalo mi to, abych k tomu něco neřekl. Takže, co tu máme takového dalšího? Petr Pavel se ukázal na veřejnosti. To jsem se pobavil. To jsem se sakra pobavil. A víte, co je na tom zajímavé? Že ještě před 2 týdny, před volbami, by jsme o tom nevěděli. Ale teď to už ukázal i Seznam dokonce, že prostě ho vypískali, nějaké vajíčko na něho letělo a tak, protože chtěl hodit ten puk a zjistilo se, že guma s gumou se nesnese, takže ho nemohl hodit, prostě ho vypískali a už to ukázali i na Seznamu, což předtím by se nestalo před volbama, protože, jak jsem to už tenkrát říkal, tam jsme tenkrát slyšeli jenom pozitivní zprávy o Pavlovi a negativní o Babišovi. Každý boží den 100 takových zpráv o každém. A teď už najednou to ukážou. Jako kdyby chtěl Seznam ukázat, vidíte, my dáváme aj o něm takovéto zprávy. Aj o něm, ano, teď už po volbách, ano. Tam je vidno, že prostě generál si zřejmě asi dal těm všem komparzistům a řidičům autobusům dal volno po tém náročném turné po republice a neuvědomil si, že tentokrát jde na stadion, kde nemá svůj komparz, že tam nedojdou celé plné ty autobusy těch jeho vygumovaných fanoušků, případně zaplacených, kteří mu tam nadšeně tleskají, že tady vlezl do čisté reality, do života. Ono bez toho komparzu je to dost těžké, že jo? Že jo, pane Gumo? No. A přichystej se na to, že takto to bude čím dál častěji, takže už pomalu se myslím, ani nebude ukazovat na veřejnosti raději. Toto je takový zajímavý úkaz, který se čím dál víc zesiluje, že ti politici, ti naši lidu milové, kteří nám chtějí tak dobře, se čím dál víc neodváží vylézt bez ochranky ani před barák, aby tam neschytali přes držku. A čím to asi bude? Že jsou takový lidumilové? Že mají tak rádi ty naše lidi, že jim tak pomáhají, že všecko jenom pro ten národ dělají? Proto se bojí vyjít ven mezi lidi bez ochranky? Někdo to tu už jednou napsal nebo řekl, nevím, že každý takový politik by měl aspoň jednou, dvakrát ročně vyjít bez ochranky do jen tak náhodně vytipované hospody a tam strávit večer. Bude pak sice možná týden, dva někde na Ibce,
ale to bude jeho vlastný prúskum, hodne bolavý, ktorý mu ukáže, jak rádi ho lidi mají a jaká je pravda. To nejsou vaše prúskumy ze Seznamu, z novinek, z ČT a podobne. Toto je realita. A vítejte do reality. Takže takto by to asi niekde mělo byť. No a když už sme byli u toho hokeje, tak ešte jedna taková maličkosť. No maličkosť. Když už sme u toho, tak přeskočíme na ty olympijské hry, jak se teď rozhodovalo, jestli pustí ruské sportovce na olympiádu nebo nepustí. A to vlastne jenom kvôli konfliktu lokálnemu, kde si Rusko brání svoje zájmy, nic iného. A vlastne se brání. A kvôli tomu, protože politika musí ísť do sportu a podľa toho vydírat ze všech stran, to vydírání, to patrí taky k demokracii, vydírání. Buď budeš myslet po našem, alebo tě budeme vydírat, nedostaneš tamto, nebudeš mít toto. Demokracie. Tak, toto je podstata demokracie. Prostě donutit vydíráním. A když ne, tak chcipni. Takže takto nějak to je. No a pokud jde, pokud už bychom měli brát to tak jako nestranně a všem stejným metrem, tak myslím, že asi na světě není člověka, který by od války znal z olympiády nějakého amerického sportovce. Protože kdyby to mělo být stejným metrem, tak od války by se americký sportovec nemohl ukázat ani na jedné olympiádě. Takže asi tak by to bylo, kdyby to bylo stejným metrem. Takže asi tak. Jo, ještě jedna taková malá zprávička. To mě taky hodně zaujalo. A to bylo o tom, jak pri Evropská komise žaluje Českou republiku, protože má nedostatečné zákony a páky na to, aby ochránila svoje udavače a bonzáky. Tyjo, paráda, že jo? Takže ja nevím, co si o tom myslet. Ono už za první republiky, když ta nejaká ta galérka niekde v tej jedovej chýši zistila o niekém, že donáši policajtu třeba. Tak ten niekto, pokud sa nezahrábal 5 metrov pod zem niekam, tak skončil v tmavé ulice niekde s kudlou v zádech. Protože donášel. Buď z vlastního osohu pro svůj vlastný prospěch, že mu tam policajti něco odpustili a tak, přihmouřili očko, alebo prostě za nějaký ten jidášský groš, alebo prostě jen tak, protože v životě to je, tyto lidi jsou většinou v životě, to jsou, no buď jsou to ty placení, ty jidáši, alebo jsou to prostě takové, ale i ty jidáši, to jsou takový duševní kriplové. Viděli jsme to tam, my jsme to neviděli, ale víme o tom, jak to bylo třeba po 45. po osvobození stovky tisíc udavačů se tady řešilo, zatýkání a podobně. Těch, kteří udávali gestapu. Stovky tisíc. A vyřizování účtu. Teď jsem poslouchal takový pořad, je to na YouTube, je to taková relace, sice je to z Českého rozhlasu dvojky a jmenuje se to Práskač
tento jeden díl, tak včera jsem se zrovna na to díval, teda respektive poslouchal jsem to, tam je to audionahrávka. A právě o tom takový příběh o jednom z těch práskačů, který se vymlouval, když ho zatkli, taky jakože, no ale tenkrát nacisti a já jsem si myslel, že oni vyhrajou poprvé a podruhé, že to byly platné zákony nacistické a podle nich já jsem uvědomělý byl a musel jsem bonzovat, donášet nějakou velkou partizánskou skupinu, prostě dokonce zlikvidoval a podobně. No, oběsili ho nakonec, ale tam to bylo pěkně, pěkně to tam bylo řečeno. To tam, to je takové povídky, jakoby, taková mini povídka, půl hodina, takový příběh o tomto jednom člověku konkrétně. A zase, protože tady ti duševní kriplové nastoupili fašisti k nám, jdeme k ním, teď jsem někdo, doteď jsem byl hovno, byl jsem nikdo, ale jako náhle jim začnu udávat, tak jsem někdo. A potom tam bylo taky správně řečeno, že potom i ty gestapáci samotní, kterým oni donášeli, tak ty, co je zatkli naši, chytili je, tak ty samotní gestapáci dávali našim celé seznamy svých konfidentů, těch, kteří udávali gestapu. Ono vždycky, ta karma, ona přijde. Stejně tak to bylo potom. Za socialismu, všelijakých těch anonymů, ty měli nevýhodu, že museli ty anonymy psat. Musel to napsat, musel to zalepit do obálky, odnést to do schránky, hodit a tak. Byli. Samozřejmě, v každé době jsou, protože to je prostě náš folklor toto. Stejně tak to bylo. Tenkrát a teď. Je to mnohem sofistikovanější, protože teď už stačí jenom na klávesnici ťuk, ťuk, ťuk a bonz, a bonz, a bonz, a bonz, udání, udání, udání. A tady ti duševní kriplové, zas já jsem někdo. Ježiš, mě to udělalo dobře, já jsem se udělal na tom, protože jsem někoho nabonzoval. Pamatujete si, vy starší, posledně jsem mluvil něco o té vojně. Jakou vojnu měli bonzáci? Moc jich nebylo, občas se nějaký našel. Ještě i když byl mazák potom, i suprák když byl, stejně se to s ním neslo. I když ho převelili někam na druhou stranu republiky, aj tam se to s ním neslo. A všichni věděli, bacha na něho, na toho nového, bo on je bonzák. A odsral si to potom celou vojnu. Na každého jednou dojde v tomto. A stejně tak je to teď. Ty anonymní hrdinové, kteří tak rádi, Ježíš Maria, já jsem ho udal, já jsem ho nabonzoval, já jsem mu udělal zle. Jež, to teď mám, já jsem se udělal. To je orgazmus. A proč je nikdo nemá rád? Protože to je spodina společnosti, duševní mrzáci, morální dno, absolutné. Jsou to mrzáci, kteří prostě v životě nic nedokážou, ani nedokázali. Závist, tam tomu závidím něco, tam tomu a všichni něco a tamto a já nic. A já jsem jen takový mrzák duševní. Tak je za to aspoň udám. A když je udám, tak už se budou cítit jako někdo. A toto chtějí naše panstvo. Už to, oni to už chrání, ale ještě podle Evropské komise nedostatečně. Takže budou se muset vytvořit nové zákony nějaké, aby se podporovalo bonzáctví, udavačství a podobné. Zajímavé na tom je, jak všichni už několik let tady řvali, když už jsme u toho, jak řvali po Babišovi,
že on byl estébák, udavač, udavač, udával lidi. To, že Pavel byl to samé. To samé udavačské hovno, o tom nikdo. Protože on je ten správny, on se polepšil, on si vstoupil do svědomí, on už je ten hodný, ale Babiš ne, protože on udával. A na druhé straně pokrytci udělají zákon, který chrání udavače. Ono není jedno. Udavač a udavač. Zase jenom to pokrytectví, což je jedna z nejdůležitějších vlastností demokracie. To je pokrytectví. Takže asi tolik, lidičkové, dneska. Dokuřím, dám si dopiju pivečko. A příště zase s něčím přijdu. Takže zatím se držte a mějte se fajn.